Tak pojď, musím ti to tady všechno ukázat. Mniši jsou tiší, jak myši, a do kroniky píší, že léta páně pět, zas nezměnil se svět. Lidé jsou hříšní, jak v Praze, tak v Míšni, ale to je dost vyšní. A svatá Lucie zas noci upije. Kláštere nemají pohodlí, celý čas prakticky promodlí. Když utichne vzduch od čel, jdou zpátky do prostých cel. Mniši jsou tiší a od lidí se liší, že zájmy mají vyšší a ne ty pozemské. Nemyslí na ženské. Dosti se postí a jen když přijdou hosti, tak ve vší počestnosti si všimnou ze spínky. Však s takhle malinký. Prakticky promodlí, když utichne vzduch od včel, jdou zpátky do prostých cel. Všichni do cel! Dosti se postí a jen když přijdou hosti, tak ve vší počestnosti si přihnou ze sklínky. Však s takhle malinký. Však s takhle malinký, však s takhle malinký.